Cyklista v silničním provozu je s trochou nadsázky něco jako ohrožený druh. K přežití potřebuje kromě správně vybaveného kola a přilby i znalost dopravních předpisů a v neposlední řadě opatrnost a předvídavost. Když se podíváme na to, co se děje poslední dobou, tak je určitě cyklistika obrovský módní trend. A určitě tomu napomohly elektrická kola a současně to můžou být třeba i koloběžky. A samozřejmě je to svázané s tím, že ty lidi začaly jezdit rychleji, začaly jezdit víc. Samozřejmě to elektrokolo umožní v podstatě, jako když to řekneme, sportovní jízdu komukoliv. Takže klidně i starší člověk, který by třeba už si jel někam svým tempem, tak tady vlastně frčí a možná, že tím hlavním nebezpečím je to, že ten člověk se může na tom kole pohybovat vyšší rychlostí, než jaká by odpovídala jeho fyzické kondici. Zároveň třeba i rychlosti jeho reakcí, jeho postřehu a tak dále. Občas se mezi nimi najde kaskader, který si vyrazí do plného provozu bez helmy, bez jakékoliv výbavy. Celá řada cyklistů se neobtěžuje tím, aby si pořídili dopředu a dozadu stanovené osvětlení. Má dokonce jsou jízdní kola, která za snížené viditelnosti jezdí i bez odrazek. A konečně cyklista by měl být nejenom viditelný, ale jeho chování by mělo být čitelné pro okolí. Čili cyklisté by se měli na tu situaci na silnici také dívat očima motoristů a uvědomit si, že všechny úkony, které plánují udělat, musí včas avizovat. Ukažme si několik situací, které mohou cyklistu stát v nejlepším případě jen zranění. Cyklopruh vedoucí rovně dává pocit bezpečí. Auto odbočující vpravo by mělo dát cyklistovi přednost. Obezřetný cyklista se ujistí, že tomu tak opravdu je. Takhle nějak by to mělo správně vypadat. Dávej si pozor i na lidi vystupující z auta. Otevřené dveře vás pošlou k zemi na tošu. Na přechodu pro chodce se nejezdí. Je to nebezpečné nejen pro tebe, ale i pro ostatní chodce. Pokud je v blízkosti cyklostezka, musíš ji použít. Na silnici si dávej velký pozor na nákladní auta. K zemi tě dostane třeba jen poryv větru. Pokud si řidič, pak dodržuj dostatečný odstup od cyklistů. Ten cyklista samozřejmě tím, že není chráněný tak jako například v autě, tak je daleko zranitelnější. Tím, že se začal pohybovat rychleji, například na těch elektrokolech, tak je zranitelnější ještě víc. Pak samozřejmě, když zvlášť třeba starší člověk spadne ve vyšší rychlosti, než jaké by třeba dosáhl při běžné jízdě, tak následky úrazu budou o to horší. A tím, jak se cyklistika rozmáhá, tak dochází asi víc i k těm konfliktním situacím na té silnici, takže opravdu je to skupina teď, která si zaslouží nějakou pozornost. Každý účastník provozu, chodec, řidič, nemotorového vozidla, čili i cyklista, by se měl náležitě věnovat dění v silničním provozu. A obávám se, že se sluchátky na uších nebo s takovými těmi špunty, kdy tam mají tu hudbu, to určitě nebude to pravé ořechové. To vnímání sluchem je rychlejší než vnímání zrakem. Čili si myslím, že je výhodnější na kole, a nejenom na kole, ale vůbec při pohybu v provozu naučit se sluch aktivně používat. Nevyřazovat si takhle důležitý smyslový orgán hudbou, byť teda ta hudba je příjemná. Vemte si, že cyklista nemá jízdní kolo vybavené zpětnými zrcátky, čili on vlastně nevidí, co se děje za ním. Jediná šance je, že to uslyší. Zkrátka je dobré mít přehled o dění kolem sebe. A ještě jednou, nezapomeň na přilbu. Může ti zachránit život. Víš, že nehoda v rychlosti 25 km v hodině se dá přirovnat pádu ze 2,5 metrů přímo na hlavu? Respekt. To je to, oč tu běží. Chovejme se tak, abychom neohrozili sebe ani druhé. Ty to zvládneš, CZ.